Nazdar, kameni! Není tomu tak dávno, co jsem byl na koncertě jednoho uskupení a to mě přivedlo k myšlence udělat tohleto video o jednom pánovi, kterého by dle mého soudu měl aspoň každý trochu znát. Nosila dívka nosila, nosila pytle do sila, za svitu večernice. Nosila pytle z valníku, ach pohleď, pohleď rolníku, jaká to údelnice. Když dívka pytle donesla, padla a ani nehlesla. Čekáte pointu? Rolníci sedí u piva a údernice spočívá na pytlích cementu. Tahle knížka, kterou mám teďka zrovna v ruce, je celá napsaná Karlem Krylem. Vidíte, že toho není zrovna málo. A mě to samozřejmě nedalo, abych se nezeptal mých spolužáků, kamarádů a dalších vrstevníků na jednoduchou otázku. Co pro vás znamená Karel Kryl? Odpovědi jsou různé. Hodně lidí ho samozřejmě zná a pro ty, kdo ho znají, tak vědí o něm, že to je písničkář. Některé jeho věci umí zahrát na kytaru. Je to pro ně symbol roku 68, je to disident, je to člověk, který zemřel mlád a tak dál. Ale pak je tady docela početná skupina lidí, kteří Karla Kryla vůbec neznají. A to mě docela zarazilo. Karel Kryl byl jedním z největších symbolů roku 68, pražského jara, které bylo tak utnuto srpnem. A tak se zeptejte vašich rodičů nebo prarodičů, čím pro ně Karel Kryl byl. Říkalo se o něm, že to je chlapec s kytarou, která je větší než on sám. Avšak jeho písně k nám doléhaly z západního Německa přes uzavřené hranice od roku 69, kdy tam emigroval, až do roku 89, kdy se vrátil tak napůl. Právě Karel Kryl by se dal nazvat duší všech chmelových brigád, kdy po brigádě všichni ti mladí studenti se sedli u ohně, pili pivo nebo víno a zpívali si Karla Kryla a měli tak díky tomu pocit, že bojují proti režimu. A navíc on nebyl jenom písničkář s kytarou. On byl především básníkem, o čemž svědčí tahle ta knížka, kde je asi 500 stran jeho básní. Krásný básník. A jako básník neumí zachytit jenom dobu, ve které žil, ale zároveň taky pocity lidí té doby. Aby všichni, kdo to budou číst po generace po něm, věděli, jak to tady tehdy vypadalo. A teď proč o tom mluvím? Protože když jsem byl na tom koncertě uskupení, které se jmenuje Salome, pásmo písní pro Karla Kryla, tak jsem si uvědomil, že jeho písničky nejsou jen o té jedné konkrétní době, ale že jsou jaksi nadčasové, že vlastně můžeme poslouchat pořád a pořád dokola a brát si z nich to pravdivé jádro, které by nás mělo držet až dodnes. Protože jejich pisatel nebyl jenom prostě pisálek, ale zároveň tak, jak psal, tak opravdu cítil a tak se choval. Takže si pusťte některé z jeho písní, třeba i ty notoricky známé, které jsme jako děti zpívali na hudebce ve škole, jako jsou Anděl nebo Moriturite Salutant, či snad Bratříčku, a popřemýšlejme o nich. Popřemýšlejme o nich, aby jsme věděli, co nám skrze ně chce básník říct, aby jsme věděli, jak se on díval na svět. A pak se přes tyhle ty básnické brýle zkusme podívat na svět my sami. A vzdejme tak úctu člověku, jež nežije, ale který nám tedy zanechal odkaz, který by měl přetrvat dál a dál a dál. A než skončím takovým jeho jednoduchým motem, mám tady jednu odpověď, která mě velmi potěšila. Kryla poslouchám rád, protože mi dává takovej ten pocit, že je důležitý žít v pravdě. A já na závěr k tomu jen dodám, že naše zásady končívají tam, kde se kříží s našimi úmysly.